Nazdar lidi, já vás vítám u svého prvního videa na můj kanál. Tento kanál bude zaměřen na let's play, gameplay, tutoriály a různá jiná videa. Budu to točit s mým kamarádem, který tady dneska bohužel není z technických důvodů, ale do příště už by se mohl objevit. Já doufám, že si toto video přehrajete, kouknete se na něho a budete nás nadále sledovat. Díky. Ahoj.